Pár sportovců na světě vyhrálo zlatou medaili na třech po sobě jdoucích olympijských hrách. A oštěpař je mezi nimi jediný. Jan Železný ovládl hry v Barceloně, Atlantě i Sydney. Je trojnásobným mistrem světa a vytvořil několik světových rekordů. Z toho jeden je dodnes nepřekonaný. Jan Železný je nejlepším oštěpařem všech dob. Soul 1988. Narodil se předčasně už v 7. měsíci těhotenství, s váhou lehce přes 2 kila, takže se naučil bojovat od úplného začátku. Jako dítě byl často nemocný, přesto hodně sportoval. S výběrem disciplíny se trápit nemusel, oba jeho rodiče byli oštěpaři. První velkou medaili získal v 21. bronz na atletickém mistrovství světa v Římě. O rok později v jeho korejském Soulu tak patřil k favoritům, což také potvrdil. V kvalifikaci byl nejlepší, stejně tak vedl dlouho i ve finále. Až v závěru ho porazil Finn Korius a Železný měl olympijské stříbro. Často se na něj zapomíná a lidé mluví jen o jeho zlatých olympiádách. Přitom to byl až poslední Finův hod, kvůli kterému neměl Železný zlato už z Jižní Koreji. Barcelona 1992. Všechny jeho zlaté olympiády znamenaly nejen boj se soupeři, ale hlavně s vlastním zdravím. Na začátku 90. let hodil nový světový rekord na mítinku v Oslu, jenže pak Železnému objevili doktoři 2 zlomené obratle a začali náročnou léčbu. Rok před olympiádou v Barceloně tak na mistrovství světa neprošel ani kvalifikací, na samotné hry ale formu vyladil perfektně. Finále v podstatě bylo rozhodnuté hned po jeho prvním pokusu, kterým hodil nový olympijský rekord. A Železný měl své první zlato z her. Jena 1996. Blížily se hry v Atlantě a Železný byl králem oštěpu. Na meeting v Jeně přijel už jako dvojnásobný mistr světa a olympijský vítěz. Že v Německu vyhraje, se samozřejmě očekávalo. Způsob, jakým to ale udělal, se zapsal do historie. Jeho oštěp doletěl 98 metrů a 48 cm daleko a po 22 letech je to pořád nepřekonaný světový rekord. Atlanta 1996. Na amerických hrách ho trápila třísla a tak se ke svému velehodu zdaleka nepřiblížil, přesto znovu triumfoval. Po první sérii ještě vedl jeho kamarád, britský závodník Steve Beckley. Hned v druhé sérii ho však Železný přehodil pokusem dlouhým 88 metrů 16 cm a obhájil tak olympijské zlato. Na konci roku pak byl český oštěpař vyhlášen nejlepším atletem Evropy. Sydney 2000. Čtvrtá olympiáda v kariéře a byla z toho i čtvrtá olympijská medaile. Přitom v Austrálii Železný málem ani nestartoval. Trápilo ho vážné zranění ramene, dlouhé měsíce rehabilitací. Český oštěpař se znovu učil házet a uvažoval o konci kariéry. Jako nikdy dřív se ani tentokrát nevzdal. Zase soupeřil s Becklim, ten dokonce ve finále vytvořil nový olympijský rekord. A jak zareagoval Jan Železný? Oštěp hodil přes 90 metrů daleko, získal pro sebe rekord zpátky a k tomu i třetí olympijské zlato. Po hrách vyhlásili Železného nejlepším atletem světa. V příštím roce ještě jednou vyhrál mistrovství světa. Při svém olympijském loučení v Aténách v roce 2004 skončil 9. Kariéru pak ukončil o 2 roky později ve svých 40 letech. Železný nebyl jen výjimečný atlet, ale je i skvělý trenér. Úspěšně vedl olympijskou vítězku Barboru Špotákovou, mistra světa Vítězslava Veselého a na světovém šampionátu v roce 2017 jeho svěřenci Jakub Vadlejch a Petr Friedrich získali zlato a bronz.